Ríša! Ríša, jo? Ríšo, řekni nám vtip. Ríša! Tak nějaký předpávací. Pavlíčko, jaký máte zvířátko? No, my máme pejska. A co ty, Pavlíčko, jaký máte zvířátko? No, my máme kuře, ale prazáky. Co dělá lenochod, když hoří les? Hoří taky. Výborně, hoří taky. Je zvyčnej byt, jsou na 18 lidí ještě a starší.